Chceš video, jo? Od začátku to chceš? Dobře. Takže vysvětlujeme EPROMku, jo? EPROMka vypadá z začátku jako úplně normální MOSFET, až na to, že tady je floating gate. Takové plovoucí hradlo, řekl bych. No a co se děje? Když tady dám nějaký malý napětí a malý napětí na drain, tak elektrony, vytvoří se mi tady vodivý kanál a elektrony putujou ze sourceu do drainu. Teď ovšem chceme programovat a dáme na gate 25 V. Co se stane? Elektron je nyní zdatný chlapec a má dvě možnosti. Buď může jít na drain, kde napětí budou krásné dívky, takže buď může jít na drain za 5 dívkami, nebo může jít na floating gate, kde jich je 25. Problém ovšem je, že tady je kousíček SiO2 neboli izolátor, takže dobře, může jít tady na tuhletu pláž, kde je 25 krásných holek, ovšem musí překonat tuhletu maličkatou propast, je to taková malá louže. Ovšem, pokud by tady nebylo 25 V, tak se na to vykašle RSM, ale protože jich je tady 25 krásných holek, tak elektrony odsaď přeskáčou pěkně přes tuhletu louž na pláž s pěknýma holkama. No a protože komu by se chtělo od 25 krásných holek, tak tady na tom floating gateu bez vnějších okolností zůstanou velmi dlouho. Jediná možnost, jak dostat kluky od 25 holek, neboli elektrony z floating gateu pryč, je spálit je. No takže posvítíme UV zářením, takhle osvítíme celou EPROMku a tak kluci odejdou pryč. Takže dámy a pánové, pokud nechápete EPROMku ani teď, tak běžte jinam.